Zdraví, štěstí, zdraví, hlavně to zdraví. Hej, a ještě jednou. Jsi sama narozeniny, my máme přání jediný. Štěstí, zdraví, hlavně to zdraví. Štěstí, zdraví, hlavně to zdraví. Ježiš, louže. Filipe, jsi vymáchal ty bílý gaťaze. Feliz, cumpleaños feliz, cumpleaños mi. A tak je to dál. Pizza, cumpleaños feliz. Tyjo, ale totálně prázdný příkopy, to se jinak nevidí, nás zavřou, tyjo, za chvíli. Rušíme zase opět noční klid, tyjo. My? No, naposledy na Silvestra teda, jako. Ale už jedou, už si pro nás jedou. Opravdu tady mají otevřeno? Ano. Mívávali. Ale pak časy se mění. Co bude mít na rozky, tak na mě si zavřeli. Počkej, teď to si přečtu. Z technických důvodů bude dnes restaurace uzavřena od 12 do 7. Jdem na Václavák. Na Václaváku. Just tonight it's closed. I cannot explain. I think the reasons are Sisa, you know, Karolinka and you, but no me. Anyway. Anyway. The McDonald's in the middle of the Wenzel Square. Tyjo, ale to je daleko. Tam mají otevřeno. No jasně. A už ti nevěřím. Ty mi nevěříš. To když mají z technických důvodů všude zavřeno. Ale z technických důvodů mají zavřeno, protože jenom Sisa všechno si žrala. Ale jinak. Všechno ostatní pekáčích. Musí jít za každou cenu otevřeno. Všechno ne, jenom míchaná vajíčka. Míchaná vajíčka. Ježiš, oni nám dají ty toustíky jenom. Jako. Já už nechci míchaná vajíčka, to bude asi čtvrté alebo páté snídaně. A co si dáte? Míchaná vajíčka. Ne, nešlap do těch louží, jsi mě celou postříkal. Je to těžko kontrolovat, jo? A já koukám, že se tak jako nějak motáte. Jo, totálně prázdný Václavák, celý příkopy. Po jaký příkopy, to je Mustang, ty vole. Byla jsi někdy v Praze nebo co? A jsme ještě pořád na příkopech, ty. Až záhnem, tak budeme na Můstku. Tady je Mustang, doleva je Václavák. Tady mají hamburgery, to si nedokážete představit. Klobásy. A to je hamburger. Leonom pohlednicu. Tak dáme si tady nebo jdeme do toho Mekáči? Já nevím. Přesně tak, ty vole. No tak jo, no. Tak. Samej vitamin. Aspoň jaká Oni o tom salmonela. měli film. To si nedokážete ani představit. Jo, ale pak vymeteš všechny louže cestou, jo. Ne, já ne. Sisa. Říkal ho, ty nevypereš normálně. Mám to vyhýbá.